co tam WTF dělá Benteke? Já nechci hrát finále proti Bentekemu. Za koho mě ta EA má už? Ve finále potkat Bentekeho, hej, toho se bojím víc než Messiho. Jdem na to, jdem na to, jdem na to, nasadíme si brýlečky, ať nám to líp myslí. Jdem na to. Jdem na to, jdem je rozbit, jdem je totálně rozbit. Hošku jdem, pojďme, Mertens, Drej Mertens, pojďme, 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 tak, výborně. Francesco, Francesco, to ty, CB, zdej na Mertense, Mertens v offsideu, oh my god. Takový důležitý zápas, on je v offsideu, jak si to může vůbec dovolit? Pojďme, pojďme, musíme na něho jít, jo, zatím nic nemáme, o něco se tady furt snaží ten hošek. A tady, Christian Benteke, Christian Benteke, Christian Benteke nedává. Pojďme a pojďme do útoku, pojďme do útoku, pojďme, pojďme. Carlos Tevez. A opět nic, tyjo, my všechno ztrácíme, to je hrůza tady. Ne, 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 ne. A ven, ven, hoš, ven, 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 tyjo, pojďme, pojďme, ven. Tak jsem si to, tento zápas vůbec nepředstavoval, Francesco to ty výborně. Ne, zase jsme ztratili. Nahoře Nainggolan, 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 Rača, Nainggolan. Ne, ne, nestihlo to. Benteke, Benteke, hlavně ho nesmíme svalovat ve vápně, no, výborně, až bez hlavy Barzagli nebo Chiellini, teď nevím, tak, Carlos Tevez, nahraj na to tyho, výborně, podařilo se, nahoře si nabíhá Mertens, ka, Drej Mertens, pojďme, pojďme, Mertensi, pojď, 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 stihneš to, nestihneš, vole, ty to nestihneš, to. Ne, máme roh, takže Andrea Pirlo, na dálku, Patrice Evra, pojďme, pojďme, výborně, Carlos Tevez, dáme na Mertense, pojďme za Itálii, pojďme, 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 Klička do střelu, nenapadná Klička, bum, Totti, bum, Francesco Totti! Viděli jste to, viděli jste to, já jsem to v brýlích neviděl normálně, Francesco Totti, tož není toto beast. 1-0, 1-0, hošci, 1-0. Francesco Totti. Tak, tady Majreleš. Nesmí, nesmí, nesmí. Výborně, Handanovič, Handa, pojďme. Hraj finále, hoši, Andrea Pirlo. Máme tady samé dětky, ale co naděláme? No, jenom dva dětky, ale i to se počítá. Francesco Totti, zdarec, hošku. Vyškolíme si tě. Výborně, Francesco, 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 boom. Ne, nevyšlo to, to je škoda. Pojďme, tyjo, to jsou nervy, tyto. Francesco vybojoval míč, Mertens, Mertens, Drej Mertens, pojď, výborně, ne, nevadí, nevadí, Francesco Totti, Francesco Totti střelí tyčku, tyčku nastřeluje, tyjo, zdár, zavři prosím. Tak, Drej Mertens náběhu, výborně, to byl pěkný pas a bum. Drej Mertens, možná se to vyslovuje, jinak už se mě tam nějaké hejty na mě byly, 2-0. To je neskutečný beast, přál bych si ho jednou mít ve formě, nevím jestli si mi to poštěstí. 2-0, výborně, ve finálovém zápase 2-0, nádhera, nádhera, nádhera. A to byl pěkný pas, nevím od koho přišel, ale byl moc pěkný přes skoro polovinu hřiště do běhu, nádhera, fakt nádherný pas. Tak a tady Via, tyjo, toho jsem neviděl, Valtimi týmu hrát pěkně dlouho. Andrea Barzagli bez hlavy, dostal žlutou. Pěkná patička od Tottiho, Mertens se může rozběhnout, Mertens běží, výborně, Mertensi, pojď, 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 nenápadná klička do středu, zdarec, ballroll, to tam nemělo vůbec přijít, ježiš, proč jsem tam dělal tu kličku navíc, no spíš jsem mu nechtěl dělat, no a tady Majreleš v protiútoku, ať nedělá to samé co já. 2-1, ale furt vedem, tudíž klid, klid v hlavě to chce, klid v hlavě teď. Teď to bude něco. Vůbec jsem ho tam neměl pouštět, tyjo. Tam byla chyba s tím Mertensem, co jsme udělali u něho v útoku. To měl být gol, tyjo, nedáš, dostaneš, teď se to pěkně potvrdilo. Tyjo, tam mě svítí tady, to je otřesné. Ne, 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 ne. Handanovič, tu viděli jsi to, Handanovič. No tak teď. Teď jsem už měl na mále, tyjo. Taková halus, co tam teď dal. Ven, ven, ven. Vyhráli jsme pohár. Vyhráli jsme pohár. Já doufám, že se vám tento díl líbil. Dejte like, odběr. Dejte taky like na našu facebookovou stránku.
Získali jsme pohár, to je můj první pohár v Ultimate Teamu momentálně. Nádhera, nádhera. Doufám, že se nám video líbilo, mějte se, ahoj. Oh my god. Čo ti jebe, na gebulu ti to jebe, čo ti jebe na gebulu ti to jebe.